je to tady. A co? No přece dlouho očekávaná letní party s Grajcarem. A na tuto akci jsme se dlouho připravovali. A podívejte, vyplatilo se to. Tada! Udělí to chalabes, bude hršet, bude šrec, bude rady křížmi, na tánec, na tánec. Udělí to děvča, je zuba já, bude krajárka, a já jsem já, bude krajárka, a já jsem já. Sklepní areál v Agrární v Moravském Žižkově přímo zve k letnímu setkávání pod širým nebem. Areál nabízí spoustu zeleně, stínu a letního posezení, které je přímo stvořené pro párty s cymbálovou muzikou. A tou vyvolenou byla cymbálová muzika Grajcar a byla to opravdu výborná volba. No, my jsme se těšili moc, protože jsme se taky dívali na tu reklamu, říkáme, hoši, to bude peckovní. My jsme z Dolních Bojanovic, je nás 6, hrajeme v této sestavě, už to bude 20 let a příští rok vlastně oslavíme 25 celkově jako Grajcar. Vy jste s tím vlastně vyhlášení, že i to přátelství mezi váma je takové velké, protože vlastně pořád hrajete ve stejné sestavě, takže jak se vám to povedlo, protože většinou se to mění, takže jak se vám povedlo zůstat tak dlouho spolu? Já nevím, co je to za kouzlo, ale asi jsme si sedli a hrajeme s klukama, jsme vlastně vyrůstáme od malička jako parta kamarádů a vydrželo nám to dodnes, tak jsme za to rádi. Tady v Žižkově jsme vzpomínali, když jsme tady hráli naposledy, je to tak asi 20 let. Takže reklama na to byla perfektní a věřili jsme, že sem přijde spousta kamarádů, známých z okolí a jsme rádi, že sem přijeli lidé z druhé strany republiky, jak jsme se tady přivítali, kteří za námi jezdí na různé akce, tak je tady nádherné prostředí. Tady jsme nehráli nikdy, takže věřím, že si to společně všichni krásně užijeme. Kdo nás trošku zná, tak ví, že s oblibou upravujeme písničky jiných žánrů. Máme v repertoáru některé tady ty covery, takže určitě některé zazní i dneska. Cymbálová muzika Grajcar má na svém kontě spoustu významných vystoupení. Doprovázela také známé umělce. Co považují za svůj největší úspěch? Největší úspěch? Největší jsme asi absolvovali loni, kdy jsme jeli turné 13. koncertů s kapelou Krištof. Bylo to pro nás naplňující, protože jako pro muzikanta, který vystupuje před obrovským publikem, s jednou z top kapel v Česku, tak byl to pro nás sen něco takového v životě dosáhnout a moc jsme si toužili. Cymbálová muzika, dobrá nálada a víno patří neodmyslitelně na Jižní Moravu a Moravský Žižkov je dnes toho důkazem. Pane starosto, jak jste se těšil na dnešní večer? Úplně úžasně, protože je to něco, co nás odprostí od té práce a toho nějakého schonu. A tady se v podstatě si užijeme, odpočineme, pěkně si povykládáme a zaspíváme s cymbálovou muzikou. Velkou zásluhu na celé akci mají hlavně Žižkovjáci, členové zastupitelstva, vinaři, hasiči a další, kteří se do příprav a reklamy pustili s obrovským nadšením a zejména areál a nabídku občerstvení opravdu vytunili. Nejenže k atmosféře přispělo nové osvětlení areálu, ale také speciální osvětlení připravené pro tuto akci, které při setmění vyvolalo dojem, že jste někde na párty u moře. Skvělá letní party se skvělou atmosférou, výbornou muzikou a setkávání s přáteli.
Přejeme, ať toto nadšení v Moravském Žižkově nikdy neopadne, bo vždycky Žižkov. Až pro mě má milá, až pro mě má milá, dovolí.